Ty brďo, to je vejku. A jak je teda, do jaký velikosti budete krmit? No pojď se. To je 6 metráku, jo, ty brďo. A co, jak je potom vyvádíte tady? No, dáš mu hlávku a pak řežeš. No, to seš dřív, jak ono nejsi. No. To je, viď, to je. Já vím, že známý taky měl vracha, taky vlastně má bejky, viď. A je to vždycky s ním a s tím, to je hrozný. Když ten prvej na tohle, tohle... Udernickou. Tak my budeme dělat teda. Ne, že by nám se chtěli k tomu točit zády, ale... Já to prostě nejde, ne, to no, ať mi to necákneš do objektivu, čověče. Vem si tam horký. Kde mají to? Ty mladé žičky si tam vem dáme. Protože nás tady filmovat teda při tomhletom marastu. Máme vystřít vám. No, nedá. Yeah.
Tangi, pojď. A běž. Dělali.
Já vím, až pití. Mě tady neber, tam si jen to. Teď jsem si ještě už měřil. Ježíš, na mě nevzdělá kafe. Co? Co? Co máme tady?